ale krásná procházka takhle po ránu, viď, Vendo? Těpic, jasně, a těch hub. Míšo, ukaž tam, co jsme všechno našli v lese. Pro pořádek bychom se kromě nazbíraných hub měli pochlubit také všemi štípanci a puchýři. Au. Ale Kačko, prosím tě, teď to byla slabá hodinka houbaření, ale podívej. Tenhle hříbek, ten bude co? Ukaž ještě můj úlovek. Já našel tu největší a nejkrásnější houbu. Nej. Myslíš, tuhle? Ne, takovou prťavou kravici bych z výšky ani neviděl. Míšo, někde v košíku ten můj rekordní kus musí být. Tak když už seš tak vysazený na rekordy, neměl bys tento víkend chybět v Olomouci. V místní zoologické zahradě se dnes popolední učný pokus o vytvoření nejdelší stonožky z PET lahví. Na odpoledne sežeňte kostým a nahopkejte na sčítání zajíců. Nebo se zítra pro změnu zkuste nasoukat do zubří bedny. Kompletní program víkendu rekordů najdete na stránkách Olomoucké zoo. Jo, to bezvá. Vypadá to, že o víkendu zase budeme v jednom kole. Ach jo, obávám se nejhoršího. Sport. Kačko, odpusť. Vendo, jedem. Do sedel zve zítřejší tradiční cyklomaraton Beroun. Trasa letošního 7. ročníku povede především po polních a lesních cestách. Jenže v plné rychlosti u lese z kola tak akorát houby. Zítra se taky nebudou sbírat houby, ale medaile. A pozor, registrace dětských závodníků končí v neděli už v 9:30. Zatímco vy hodláte lelkovat v zoo nebo kroužit kolem Berouna, mě čeká mnohem vážnější úkol. Jo? A co pak tě čeká, Kačko? Budeš si do svého tabletu stahovat nové aplikace a hry? Náhodou hodlám konečně zatnout tipec tomu zlovolnému Černobílovi. Barvy nám z Déčka nikdo krást nebude, jakože se Kačka Brnkačka jmenuju. Jasná věc, ale jak to chceš udělat? Ještě, že máme vás, naše diváky. Na stránkách zachraňte-duhu.cz nám nejenom pomáháte zachraňovat duhu, ale radíte nám finty, jak na Černobíla. Přesně. Hned několik diváků se domnívá, že Černobíl dá pokoj, jakmile mu najdeme nevěstu. Vydám se tedy hledat nějakou příhodnou černobílku. A já asi synu spoustu kyblíků s barvou. Radíte nám polít Černobíla barvičkami, až z toho bude brečet duhové kuličky. Hihi. Ono by úplně stačilo, kdyby se nám podařilo najít co nejvíce symbolů z Černobílova deníku. Potom i ta jeho lednice roste jak zmrzená na sluníčku. Lednice? Lednice? Tam přece mají vstupní kód a červený symbol. Honem! Myslel jsem si, že když pojedu do lednice, že se budu třást zimou, ale on byl hezký letní den. Ano, ledníci si Lichtenštejnové vybudovali jako své letní sídlo. To znamená, že to byla taková chata nebo chalupa na prázdniny. Téda, pořádná chata, to ti povím. Koukni na ty parohy a ten lustr. A ty dětské pokojíčky. Tam by se to hrálo. A víš, že v těchto komnatách straší? Vážně? No, černá paní, ale já se nebál. Ještě aby, Vendo, taková malinká. A konečně jsme v nádherné zahradě. Tady je minaret, orientální věž, z níž si majitelé udělali sklep na trofeje z cest po Africe a Asii. Loď, to je něco pro mé unavené nohy. Na lenochody jako si ty, Kačko, v lednici myslí. Když se ti nechce po vodě, můžeš se svést kočárem. A nebo můžeš jít pěšky, sokolíku. Aspoň toho víc zažiju. Právě sokola, nebo co to bylo za ptáka, jsem na své procházce potkal. Mně se líbilo ve skleníku. Připadal jsem si jak v džungli. Tady to hraje snad
všemi barvami duhy. Když už mluvíš o duze, v lednici ji můžeš pomoci zachraňovat. Stránka z Černobílova deníku na vás čeká na pokladně. Jeden z nejkrásnějších zámků republiky je pro vás otevřen denně od 9 do 6. Teda, Venoušku, ty zýváš, já jsem tě v životě neviděla unavenýho. A to máme před sebou ještě tolik typů a celý nabitý víkend. No to je peklo. Peklo v souvislosti s vírou v posmrtný život znamená místo, kde duše zemřelých trpí dočasně či trvale za své viny. Takové peklo snad prožíváš? Ale Kačko, ty mě chytáš za slovo, jdi mi k šípku. Jak příhodné. Lidové rčení jdi mi k šípku vychází z obecného přesvědčení, že brána do pekla se nachází za šípkovým keřem. To by mě teda zajímalo, jestli je na housce šípek. Šípky já nerada, bývají odporně k celé a v kombinaci se suchou houskou, nepříliš lákavý pokrm, Venouši. Ale Kačko, Venda měl na mysli hrad Houska, kde podle pověsti je brána do pekel. A taky je tam hodně pekelná výstava. Tvůrci ručně vyřezávaného pohyblivého pekla z lipového dřeva se dali volně inspirovat božskou komedií od Dante Alighieriho, konkrétně její první částí Peklo. 11 pohyblivých obrazů je na housce k vidění až do konce října. Výstava v bývalé kočárovně je otevřena všem hříšníkům od úterý do neděle od 10 do 6. Já bych tam asi radši nejezdil. A co pak, Venoušku, bojíš se snad čertů? No to ne, ale přeci jenom s peklem není radno si zahrávat. Tak se na druhou stranu, když si to peklo prožiješ už teď, tak potom na tebe bude krátké. Straší vám oběma ve věži. Zatím ne, Kačko. Ale co není teď? Může být večer. Hrad Valdy dnes zahalí strašidelná noc. Sejdou se tu všechna strašidla, bubáci a další nadpřirozené bytosti z dalekého okolí. Přijďte se bát do gotické katovny nebo se zahřejte při pohledu na ohňovou show. Strašidelná posádka Hukvaldského hradu se na všechny nebojácné návštěvníky a jejich svítilny těší od 7 do 11 večer. Nejdřív peklo, teď strašidla. Samé výmysly, povídačky, pohádky. To je úroveň. Já mám pohádky rád. A když nám teď rostou ty houby, navrhuji navštívit přímo pohádkový les. Jeden takový mají v Beňově. Průběžný start je svolán dnes od 1 hodiny dál ke srubu na Kocandě. Kromě luxusních masek a skákacích atrakcí se tu odpoledne dočkáme vystoupení Ňufíkova lesního divadla s kouzlením. A nezapomeňte přihlásit své rodiče do dospěláckého šestiboje. Křemílek a Vochomůrka vypadají na fotkách v Beňově skutečně jako živí. Neuvěřitelné. Jestli nevěříš svým očím už teď, Kačko, tak počkej, co všechno viděl Venda v Benátkách nad Jizerou. Venda nás zve na zámek. A ne ledajaký, bydlí totiž hračky. Pan majitel do svého muzea nashromáždil největší stálou sbírku hraček v celé republice. A všechny tyhle domečky, panáčky a dokonce i zeleninu vyráběl úplně sám. To musela být pipláčka.